Neviděl jste někde mého muže? Neotravuj, řekl jsem to snad jasně, ne? No to se povedlo. Do prdele! Kdo to je? Pan Angelo? Sorry, tak to bychom měli. Co to? Tam se poděl, to hajzlu. Dobrá práce. Dovolíte? Zébni, ty sráči. A máš to. Nikdy bych nevěřil, jak se dokážou milionáři poblejt. Děkuji. Cože? Bohužel posádce nenaléváme. To je strašné. Do prdele. Dala bych si ještě kávu. Kurva, došla nám šťáva. Běž do prdele! Tak ty chceš namlátit. Hned to bude, pane. Něco jsem zaslech. A rozmlátím ti hubu. Tak teď už to končíš. A pak? Dej mi pokoj. To je všechno, co dokážeš, jo? Dělám jenom, co umím. Jsem si myslel, že je to kamarád. Hajzl zasranej. Snad si nemyslíš, že půjdu pěšky. Jasně. A řídit bude jako kdo? Vrať se! To si pro tebe mám dojít, hajzle? Teď na to není čas. Vždyť by nás dohonili pěšky. Dělám jenom, co umím. Běž do prdele! Cože? Vůbec tě neslyším, byla to hrozná pecka. Vtipni! Sama nikdo srát nebude. Chlapi, co se tady stalo? Stal se tady zločin. Musíte sem hned přijet. To přece nejde. Já vás neznám. Mohl bys už konečně držet hubu? Tohle nemá cenu. Vyhrál, vzdávám to. Co jsi to na mě hrál za habaďůru? Nikdo mě nescháněl. Ze mě si nikdo blázny dělat nebude. Ukaž mi svoje papíry. Tak ty takhle. Člověk do něj chlebem, on do něj kamenem. Okamžitě suj! Tohle si fakt posral. Do prdele, co děláš? Nech mě na pokoji. Nemám čím střílet. To je sice pravda, ale Dona můžete ze svý péče klidně vynechat. Ten se o sebe postará. Je to v prdeli. Brzo za tebou pošlu toho tlusťoka Salieri. Dobře. Ty budeš ale stejně jenom řídit. Kapiš to? Či do prdele, úplně si mě zblbnul. Do hajzlu. Sklapni, bábo. Jasně, šéfe. Ahoj, strejdo. Uhni. Takže dneska zaplatí o malinko víc. Rozbiju ti ten tvůj teplouskej ksicht. Nakopu ti řeč. A to ti jako poradil kerej kreten, o tom já nevím ani prd do prdele. Dobře, tak jdem. Je mi to jak za mlada. Teď vezeš úplně něco jinýho. Tak to bychom měli. Je to v prdeli. Uhni. Co to? Tak velké parkoviště a vy to přejedete. Chtěl jsem na parkoviště. Teď nemůžu. Mám tu ještě nějakou práci. Pan Morello je pěkně nasraný. Já nechtěl. Co děláš? Budu potit kouli nebo co? Nemůžu jít ven s holýma rukama. To děláš s mým autem? Chceš uklidit ten strašný bordel po včerejší párty? To tě teda lituju. Uh-oh.